Hody, hody, doprovody, dejte vejce malovaný. 18. dubna o 14. hodiny vás v hypermarket Globus Plzeň na velikonoční zábavný odpoledne. Dále vás čeká workshop pro děti i rodiče, farmářské soutěže s farmářem a kuřátky. Tradiční české písně vám zaspívá Základní umělecká škola z Plzně. A navrhněte si vlastní prstýnek s brilliantínou. Těší se na vás hypermarket Globus Plzeň a umělecko-produkční agentura Dance Mission.cz. Nezapomeňte 18. dubna v Globusu.